Takže, guys, dneska bych vám za prvé chtěl popřát šťastný nový rok a za druhé bych se s vámi chtěl pobavit o tom, jak to tento minimálně začátek roku bude na mém kanále vypadat. Všichni víme, že mě už Brawl nebaví a není to kvůli odstranění boxu, že už nechci mít za hlavní content, jsem se rozhodl o něco dřív, než nějaká první zmínka o odstranění boxu vůbec byla. Vím, že to pro některé z vás nebude muset být jednoduché, ale už to bude 2 roky, co jsem vydával video o tom, že s Brawlem končím a myslím si, že to, že jsem u něj vydržel další 2 roky, je celkem úctyhodné. Chtěl bych vás tady poprosit, abyste dali šanci všem, nebo alespoň co nejvíce hrám a novým sériím, co na mém kanále budou vycházet, protože by mi to fakt moc pomohlo. Mám pochopení pro to, že vás nějaká ta hra prostě nebaví, ale já bych byl strašně rád, kdybyste jí v mém podání dali šanci a až pak si řekli, že tuhle sérii opravdu sledovat nebudete. Abych vám tak řekl nějaké hry, které mám třeba v plánu, tak bude určitě vycházet Minecraft, teď Heinek začal naší společnou survival sérii, kterou máme na střídačku, takže druhý díl u mě na kanále vyjde brzy. Cca někdy v únoru začne nový server mého kámoše, kterého zatím neznáte, a bude to celkem zajímavé, takže taky budu rád, když tomu dáte šanci. Dále chci zkusit už párkrát zmíněný Fortnite, protože jsem na něj furt nadával a nikdy ho neskusil. Chci zkusit Rocket League, protože si myslím, že by mě to mohlo bavit. Možná zkusím video z Valorantu, který mě teďka začal bavit. Budu ho hrát určitě, jen nevím, jestli je to úplně hra na můj kanál. Brzy vyjde video z Project Playtime s Heinexem, což je vlastně Poppy Playtime multiplayer až pro 7 hráčů, kde jeden hraje za tu zápornou postavu, jako třeba za Hugiho Wugiho, takže věřím, že vás to taky mohlo bavit a mohlo by to být fajn. Tohle video sice bude jenom ve dvou, ale i tak to celkem stálo za to. Myslím si, že když bychom sehnali dalších těch 5 lidí, klidně vás nějaké z Discordu, tak by to fakt mohla být prdel. Nebudu kecat, přemýšlel jsem o Robloxu, ale to asi fakt ne. Nejspíš zkusím Clash Mini, možná zase nějaké videjko z Clash Royale, případně Clash Heroes, kdyby náhodou, ale to už je tak strašně nepravděpodobné, že už asi fakt nevěřím tomu, že to někdy vyjde, i když si to uvnitř duše stále strašně přeju. Případně můžete určitě psát i své nápady dolů do komentářů. Jak se mi pojmenoval tohle video, minimálně začátek roku bude můj content hrozně random a já bych byl neskutečně rád, kdybyste fakt dali šanci všemu. Dopřejte mi změnit úspěšně ten content. Zkoušel jsem to dřív s Minecraftem a to se totálně nechytlo a musel jsem přejít zpátky na Brawl, aby můj kanál nezdechl úplně. Prosím, zabraňte tomu, aby se nic takového letos nemuselo opakovat. Ona tu je i stále verze, že zase Brawl přijde s něčím, kvůli čeho to zase začnu hrát, ale upřímně sám tomu nevěřím. Opakuju se, ale fakt moc vás prosím, abyste mi dali šanci a nerušili odběr kvůli toho, že Brawl uvidíte minimálně. Všechny vás moc miluju a nechci o vás přijít. Tohle by bylo, guys, z dnešního videjka všechno. Jo, bylo kratší, ale tohle video nemělo být nějak moc dlouhý. Jsem zvědavý, jak úspěšný rok 2023 bude, protože už jen tím, že jsem začal dělat klipy z videí, tak jde můj kanál nahoru a rostu teda o dost rychleji než minulý rok. Pokud se dnešní videjko dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag a hru, na kterou jste nejvíc zvědaví a nejvíce těšíte, až ji natočím, klidně tam dejte Brawl Stars, jo. Pokud vás žádná z uvedených her tolik neláká, i tak jim ale dejte šanci, já to nebudu pořád opakovat. Pomůžete algoritmu a mě velice potěší, že jste první video tohoto roku dokoukali do konce. Dejte like, odběr, pokud to z nějakého důvodu nemáte, loučím se s vámi a u nějakého dalšího videjka, ahoj.